Nic se nelekejte, ale v rámci našeho věčného seriálu Co se dneska pokazí, se nám v aktuálním díle pokazil zhruba asi na úvodní minutu zvuk, takže teď rovnou vlastně v tom střihu skočíme do chvíle, kdy Pavel po přivítání představuje svoje hosty do toho úvodního rozhovoru. Je to Vašek Sahula. Ahoj. A je to Eva Grilová. Ahoj. O Vaškovi teda nevím nic, ale o Evě vím, že ty jsi taková jedna z těch geek královen českého Twitteru. To je zajímavá zmínka, vzhledem k tomu, že jsem už asi tak minimálně 2-3 měsíce nic netweetovala. Fakt? Já jsem ti rozuměl, že jsem muž, teda, jako, když jsi řekla, že aha, jsem už. Tak jsem si trošku zarazil, jako, ne, co bude. Ne, to myslím, že není pravda. Prosím ale... tě, já tě rovnou přeruším takhle. O studiu Dreadlocks jsem moc vlastně neslyšel předtím, teď o něm slýchám hodně, protože si poslední týdny jako mailujeme, kdy přijdete tady do Fight Clubu. Ano, ty... patičky těch mailů občas mají napsanou Dreadlocks, takže předpokládám, posíláme si ty motáky. Na jaké hry vy se přesně specializujete a co už jste vydali? Takhle, takže my jsme vydali zatím jednu hru, ta se jmenuje Rune Legend, představovali jsme ji loni na GDSku. A v podstatě tahle hra i hry, na kterých pracujeme teďka, se drží toho, že se snažíme dělat hry zaměřený na příběh, který prostě by měly být z našeho hlediska co nej propracovanější z tohohle pohledu, aby prostě my jsme byli s tou příběhou částí spokojení a takhle nějak bych to shrnula. Když mluvíš o příběhu, tak Vašku, ty jsi scenárista, jeden ze scenáristů tuším, nebo hlavní scenárista? No, já funguji u nás jako lead designer, což znamená, že vlastně dělám scénáře, spoustu věcí okolo, i design dokumenty a všechno. Malé studio. 8 lidí tuším. Někdy i míň, podle toho, kolik jich přijde. Když ta, ještě zastavím se u toho příběhu, když děláte ty příběhy, nebo máte ten důraz na ten příběh, co podle vás dělá dobrý příběh ve hrách? To je zajímavá otázka. Já si myslím, že to je rozhodně, jakoby, aby ten hráč zůstal do toho ponořený. Prostě ta imerse, to, že jakoby ten příběh tě nepustí, že si tě prostě drží a nejlíp, když tě na konci nějak pořádně kopne do nějaké části těla. Já se v podstatě souhlasím, když mě příběh nepohltí, tak ta hra pro mě ztrácí jako hodně šťávy. Ještě bych k tomu dodal, že v poslední době se objevují poměrně zajímavý styly vyprávění toho příběhu a na to já teda hodně taky beru. Typicky prostě věci, které se dají vidět třeba Bastionu, kde vypravěč z třetí osoby, který komentuje dění. Tak. A podobné věci, to jako na to opravdu slyším. Vy tam v současné době pracujete na hře, která se jmenuje Enlightened, nebo jak se to přesně čte. Já jsem se dočetl na vašich stránkách, že jde o hororovou 3D akční adventuru, která pracuje s tématem xenofobie a mezilidských vztahů. Ano, to je pravda. Co si pojďme vám představit? No, já, jestli můžu první, tak já bych trochu uvedl na pravou míru ten horor, protože to je trošku jako asi drsnější, než jsme to původně mysleli. My rozhodně nechceme, aby po zahrání naší hry si lidi strachy cvrkali do trenek nebo něco takového, ale v podstatě to, o co nám jde, je nějaká pohádková strašidelnost ve smyslu Limba nebo pohádek bratří Grimmů a tak, takže chceme být v určitým kontextu strašidelný, proto to nazýváme horor, ale v podstatě je to jenom strašidelný příběh, 3D akční adventura. No pořád jenom ta xenofobie a ty mezilidský vztahy. Co to jako je? Tak, nebo ne, co je to xenofobie, ale jak to jako funguje v té hře? Tak ono to pochází z toho, že je to vlastně původně hra dělaná pro soutěž, co pořádají české hry a tam bylo zadání právě různý takový ty environmentální témata, xenofobie a podobně a my jsme se z toho vybrali tu xenofobii. A příběh teda se xenofobie, nebo dotýká se obecně mezilidských vztahů, to asi nechám říct Vaška. No je to tak, že vlastně základem celé té hry je určitá rodinka, která žije uprostřed lesa, vlastně straní se všeho ostatního. No a
Ta rodinka funguje v podstatě tak, že je izolovaná od okolního prostředí a dbá vlastně na svoji stejnost, normálnost, na to, že nejsou ničím vlastně zvláštní. A ta rodinka je samozřejmě hodně xenofobní, to znamená, oni uznávají ty svoje, tu stejnakost a tak. A ve chvíli, kdy se vlastně do rodiny narodí dítě, který je tak nějak odlišný, tak začínají určitý problémy a o tom ten náš příběh vlastně v základu vypráví. Vy máte na stránkách jenom několik obrázků z té hry, ale přinesli jste nám sem do Fight Clubu ukázku, pohyblivou ukázku. Tak já poprosím režii, aby nám ji pustila a jenom k tomu dodám, že je to ta světová premiéra toho, jako jak se to hýbe. Ještě to nikdo neviděl? Myslím, že to ještě nikdo neviděl. My jsme to teda viděli. Já jsem něco jsme vám přinesli, jak se podíváme. Viděli jsme to. Super, no tak teď to uvidíme teď to vidí, i my. Teď to uvidíte i vy. Že to vyjde už teď někdy. No, to je malinko složitější, protože ta hra je, teda jak jsem říkala, do té soutěže a v podstatě vzhledem k tomu, že se blíží deadline, tak máme takovou malou zásadu, že pokud bychom s tím nebyli spokojení v tom okamžiku toho deadlineu, tak to do té soutěže nedodáme a doděláme to a budeme se potom bavit o tom, co s tím vlastně dál. Každopádně máme připravený jak verzi, kdyby co je teďka vlastně, o čem je ta, co jsme teďka viděli, ta ukázka, tak dokončit tu část a případně máme i připravený materiály, pokračovat s tím a udělat z toho větší hru, ale zase na tu soutěž se tolik nefixujeme, když to nestihneme, tak to nestihneme. Já bych jenom dodal, že ta hra je vlastně od začátku plánovaná na dvě fáze, to znamená, jsme chtěli dát nějakou kratší věc do soutěže, nějakých 15 minut, 30 gameplay zhruba a potom ji rozšířit na něco většího, pokud to bude úspěšný. A když jsem si četl, o čem ta hra je, tak že je to chlapeček, který si svítí očima nebo co. Mně to přišlo jako inspirace trošku Alanem Wakem, nebo takovým tím jako mechanikou světla stínu, že světlo se používá na zahnání monster nebo nějakých jako věcí. To je taková dost obecná mechanika. A čím jste se jako inspirovali teda konkrétně u tohohle? On to byl vlastně nápad, který vzniknul úplně náhodou na obědě, takže inspirace tam v podstatě v základu žádný nejsou. Potom jsme hledali, co je například podobný. Přesně jsme natrefili na Alana Wakea, taky se nám hodně líbí Limbo tou atmosférou, jakoby to už nesouvisí s tím svícením. Pak například Darkest Fear se ta hra jmenuje, myslím, že to je od Rovia stará mobilní hra, která je taky velmi podobná s tím, že si hraje s nějakými příšerama a světlem. Takže určitě to jsou do určitý míry nějaké naše modly, něco, k čemu bychom se chtěli přiblížit a z čeho bychom chtěli čerpat, ale původně jako jsme se tím neinspirovali. Hele, jak těžký je udělat takovouhle hru, která je poměrně ambiciozní v českém prostředí? Narážíte jako na nějaké komplikace, jak je řešíte? Já si myslím, my jsme na touhletou otázkou přemýšleli a v podstatě nás jako nenapadlo, co k tomu říct, protože si myslím, že to české prostředí jako je určitým způsobem rozhodně specifický, ale nemyslím si, že se to projevuje zrovna v tomhletom ohledu. Tak vy jste zároveň váš tým, jako těch 8 plus minus několik lidí nahoru a dolů, to už je jako poměrně velký studio, že jo? Tak samozřejmě, ale to, že třeba je problém domluvit se, sejít se a podobně, není specifikum českého trhu. Spíš specifikum je, a kolikrát jsme o tom mluvili i tady ve Fight Clubu nebo s lidma s jinýma vývojářema, že se těžko schání peníze, že se těžko jakoby to studio udržuje dlouhodobě, když nemá žádný ta produkty, kterýma by si mohlo ty peníze nějak dovydělávat dál. Jak tady s tímhle tím pracuje, nebo jak s tím bojujete s tím, aby byl stále income nějaký? Tohle to je v podstatě problém. Ze začátku jsme pracovali úplně zadarmo, takže jsme žádný prostředky nepotřebovali, ale teďka už máme například kancelář a takové věci, takže nějaký prostředky to žere. A
V podstatě my zatím se držíme při životě skrz externí zakázky na různý grafický věci a tak. Koukal jsem, že jste zasahovali i do filmu. Náš hudebník takhle se projevuje. A je to třeba pro vás jakoby lidi, kteří pracují s počítačovými programama, dělají grafiku, dělají tady ty všechny záležitosti, je to pro vás atraktivní vstoupit třeba do spolupráce s nějakou filmovou společností, dodělávat jim triky? Dá se to vůbec porovnat? Protože vím, že v Americe třeba spousta těch studií jako opravdu pracuje i pro velký hollywoodský nějaký producenty určitě. A nějak tak jako no, jedou. Já si myslím, že ten film, protože je hodně příbuzný a je to opravdu hodně blízko, tak pro nás zajímavý v podstatě je už to, že propůjčujeme hudebníky do filmu, to je vlastně první věc. Druhá přesně ty special efekty a tak, to by nás určitě jaký zajímalo, děláme do augmented reality. Takže zajímavý to 100% je. A ta příležitost tady teda je, jo. Nemyslím jako pro film Jana Hřebejka, že mu tam doklíčujete dinosaura. Jo, v tuhle chvíli nic konkrétního ne, ale jako uvažujeme o tom a kdyby se něco naskytlo, tak se tomu bránit nebudeme. Uh-huh. Evo, o tobě jsem se dočetl, že jsi, nevím jestli ještě jsi, ale že jsi byla fotografka. No, tak fotím. A dost jsem fotila, teď a už míň. My jsme tady nedávno ve Fight Clubu řešili, jestli jako když se vyfotí nějaká scéna ve hře, udělá se jako kompozice a tak dále, jestli má nárok vůbec dostat se to do galerii, jestli je to umění, nebo jestli už je to jako taková filtrace něčeho jednou udělaného. To záleží, že jo? Prostě pro toho člověka, který to vnímá, tak může zase to vnoření do toho příběhu být takový, že on to v podstatě jako nerozliší, že jo? Máš realitu, máš hru, splývá to, ale záleží na tom, jestli to dokáže prodat dál, jestli prostě ty lidi, kteří se na to kouknou, jestli jim to přinese tu samou informaci. Já bych si myslela, že to spíš ne. Pokud nehráli tu samou hru, ale pak se potkali s těma samýma scénama. A nenarážíš na to třeba právě při vývoji her, že řekněme, fotografie má nějaký specifický unikátní parametry, jaký udělat, aby byla pěkná? Fotografie má specifický unikátní parametry tím, že je fotografie. Je to statický obrázek, který si můžeš upravit tak, aby působil na tebe tak, jak potřebuješ. Udělat tohleto, myslím si, že v hrách i ve filmu bude dost podobný a je to odlišný. Jasný. Jako myslím ten žánr, myslím to, že to je pohyblivý obrázek, že to je něco úplně jiného. A jako jestli mluvíš o nějakých obecných estetických kvalitách, tak si myslím, že to platí pro obojí. No výborně. Vy jste mi naznačovali, když jsme se bavili o tomhle rozhovoru, že vlastně ty hry, o kterých jsme se bavili, tak nejsou ty jediný, na kterých pracujete, ale že máte malé oznámení. Spoustu tajných projektů, o kterých nikdy nic neřekneme. Že o jednom něco řeknete tady. To řekneme, no. To chceme oznámit na GDSku teďka, co bude v prosinci. A můžeme tak jako malinko naznačit, že vlastně určitě znáte Honzu Jirkovskýho, takže jsme se vlastně dohodli, že spolu budeme dělat na jednom projektu. A víc neřekneme, víc řekneme až na GDSku. A nenaznačíte ani trošku? Je to velmi originální a zajímavý projekt. Dobře, tak. Je to hra. Tak to je úžasný, já tady, ono to není vidět, mimo kameru mávám na Lukáše. Co potřebuješ? Abyste se připravili a půjdete si sednout. Tak jo. Půjdete sedět. Ke mně. Tak to byly informace o studiu Dreadlocks a o jejich hrách a o jedné připravované hře, kterou ještě neoznámili. Úžasný. Děkujeme vám za to, že jste přišli a takhle s nám o tom popovídali. Děkujeme za pozvání. To není zač, to bylo strašně rychlý všechno. No to bylo, my jsme v pohybu. My jedeme dál a dál. Za chviličku sem už nastoupí kluci z redakce a Eva tady zůstane, možná? Asi bych mohla. Mohla, tak jo. A Vašek teda nezůstane? Já musím běžet. Tak zamávej tamhle možná do kamery. Tak já zdravím fanoušky Fight Clubu. A maminku. A děkuji Bohu maminku, za to, že jsi tady. Sestřičku. My jsme v Polsku. Tak jo, děkuji. A režie? Já se omlouvám, chtěl jsem to uvést tak nějak normálně, ale ono se to tady zase rozpadlo. Vidíte Lukáše, který se hrozně směje. Lukáši, čau, vítej ve 106. Fight Clubu. A já tě hned opravím, protože jak nám minule někdo psal a důkladně nám to rozved, že říkáme Fight Club kubrváčů, že jsme úplně mimo, že ten správný, akurátní překlad názvu Fight Club je samozřejmě Fight Club potyčková palice. Pochopitelně, já jsem tady tak tomu rád doplnil, že my máme tu jedinečnou unikátní možnost udělat z toho skutečný Fight Club. A jak vidíte, tak tady s náma zůstala sedět Eva. Ano, Eva se na to moc těší. A Eva dostane roli bojovnice. Nasaď si prosím boxerky. A kdyby jsem žvanil nesmysly, nebo kdyby kluci žvanili nesmysly, neboj se a praště. Poznám?
Taky to prostě práčku. Aspoň to není jako v takovém tom videu, jak se srovnává mužský a ženský brnění v RPGčkách a ta holka si strašně stěžuje, jak zase dostala jenom takový ty věci, které nic nezakrývají v podstatě. Tak tady tohle to nevím. Já myslím, že to je jako typicky ženská boxerská rukavice. Taková, že jo, úplně taková jako trošku starší. Mi kruce přirostla. Zajímavé, já tam píšu úplně nic bez toho. Já jsem přece nic neřekl. Nechceš se vyměnit se mnou? Máte nějaký problém? Ona to mě bude mlátit celou dobu. Já musím jenom se zvykej, to takhle dneska bylo celý. On si to vymyslel. Nechceš mi půjčit drejla? Já se boju, že tě nebudu moc mlátit. Dobře, já budu už tak kvičet. Schov si to na molinu. Ale nekvič moc na hlas, aby mu... Pavle, já jenom jsem rád, že odvádíte pozornost od toho, že já jsem tady odeslal naprosto nesmyslný zprávy na tom iPadu, se kterým neumím. A nikomu to nepřijde divný, asi se takhle vyjadřu normálně. Tak oni asi ví, že chlastáš. Lukáši, jsme zpátky ve velkém záběru, takže ty ses uvedl už, Petr se taky nějak uvedet pěkně, protože nám třeba řekne, co bude zajímavého na Games, nebo co by se dalo do servisního okénka. Teď ti trošku zavaří možná, v pátek bude boxing nebo unboxing. Tady? Ne. Ještě na ní nedošáhnu. Unboxing Wii U. Nespoileruj. Přesně tak. Promiň, sorry. A samozřejmě příští týden, a to tě zase do něčeho natlačím, budou i nějaký články o Wii U. A bude taky video recenze Far Cry a výhledově bude video recenze Assassin's Creed 3, PCčkový verze. A dneska večer je vyhlášení křišťálový lupy. To je dneska vlastně co? Já začínám být trošku nervózní, takže... My možná vyhrajeme křišťálovou hru. To neříkej, víš, jak se to... Zakřikneš to. Ale a když ne, máme tady ty boxerky. No, to je pravda. Ale to můžem... si budete pak muset obstarat sami. Dobře, není problém. A ještě možná je dobrý dodat, že v pondělí proběhla ta demonstrace na podporu chlapců. Proběhla a na víkend tam, já to nechtěl dělat teďka za čerstva, protože chci zhrnout nějaký zpravodajský, který kolem toho bylo, ale rád bych tam hodil pár tvých fotek. A by lidi viděli, jak to tam vypadalo takhle jako z našeho pohledu. Myslím, že se bez trička. Myslíš, že to jako vylepší ten dojem znovy? Hele, jako primární cíl bylo, aby vůbec tam nějaký média přijeli, aby o tom někdo natočil reportáž, napsal, což se povedlo, jako myslím, na 253%. Takže jako dobrý. Já bych to označil za success. Sukces. My s tou angličtinou máme všichni problém. No, prostě. A pak jsem chtěl ještě dodat, že tady s Petrem jsme se zúčastnili pěkného dýchánku v Bratislavě, kde jsme povídali pro slovenské hráče, kteří se nás určitě také dívají, anebo nás poslouchají. Bylo to na akci, která se... Next Gen Expo. A bylo to moc příjemné. Takže Bratislavo, díky! Díky! A to by možná bylo všechno pro servisní okénko. Poprosím režii, aby nám pustila první trailer, který jste teda už viděli, ale my se na něj nemůžeme vynadívat. Bring us the girl and wipe away the debt. That was the deal. The details elude me now. But the details wouldn't change a goddamn thing. Takže Lukáš si tady během ukázky na Bioshock Infinite stěžoval, že jsem ho vlastně pořádně nepředstavil a nemohl pod sebe dát ten titulek. Tak já poprosím režii, jestli by mohla zabrat detail na Lukáše a dát pod něj ten titulek. Jako by bylo jasný, že já nejsem Lukáš, ale protože ten titulek je pode mnou, že jo? No, správně. To je Lukáš Grigar. A tohle není Lukáš Grigar. Člověk, děkuji režii za představení Lukáše Grigara a poprosím zpátky na celek, aby jsme se mohli bavit o Bioshocku, o Infinitu a o zprávě, že nebude mít multiplayer, což prohlásil Ken Levin tak jako krásně lakonicky na Twitteru, řekl no multi. To se mi líbí. A nedošel mu jenom juice?
No, klávesnice, že už jako vytrhala písmenka, takže nedopsal to. A co si o tom myslíte? Je to dobrá zpráva, špatná zpráva? Tady nedávno jsme se bavili o tom, jestli ty multiplayery v těch hrách jsou OK nebo nejsou OK. Je to špatně podaná dobrá zpráva. Nesnáším twitterový takhle oznámení, to je naprosto strašný. Oni si vůbec neuvědomují, že my pak nemáme o čem psát a musíme si tam vymýšlet kraviny. No. No, to děláme taky samozřejmě, no. Že? Ale jinak je to samozřejmě pěkná věc. Protože evidentně nevymysleli nic zajímavého, tak prostě není multiplayer. A to je dobrý přístup, že jo? Mě to jenom vlastně zajímalo, a to se rozvímáš s nějakým postmortem nebo s něčím takovým, jak to tam jako probíhalo, jestli tam fakt jako nějaký mulťák horko těžko se snažili vyvíjet. A pak z toho vyhazovali ty lidi a protahovalo se to dá tamhle to a nakonec teda, pokud potom po takovémhle boji dospěli k tomu, že to za to nestojí, tak to je asi dobrá zpráva, protože jako já si to dokážu zrovna, má hla, jako rozum a ale zrovna u BioShocku zrovna teda jako u Infinite si dokážu představit ten multiplayer jako velice jednoduchý, protože oni z té hry neukazovali v podstatě nic jiného než zapomínáme na to, že BioShock 2 měla multiplayer. A lidi ale nebylo to jako od nich teda jako. No jasně, ale lidi si ho pochvalili, docela někteří psali, že jim to docela líto, že. Jasně, ale nebylo to prostě od Levinova týmu, ale tady si to zrovna představit dokážu na konto těch jako malých mini sandboxů, který působí tak jako, že tam dost místa pro bitku nějakých těch komoušů s těma nacistama, nebo co tam je v týře, že jo. Oni se jmenují jinak. Metro 2033. Ne, ale tak tam je to v podstatě to samý, že jo. Jako, prostě je dobro a zlo. Nebo zlo a zlo, jak to říct. Ne, tak ta doba není tak černobílá, to máš jako dneska, ten komouši jsou všude, nejenom v té jako komunistické straně, že jo. Takže to samý je to ten BioShock Infinite v podstatě. Dokázal bych si to představit, ale jako jestli si řekli, tak nechceme jednoduchý, úplně obyčejný multiplayer, který chcípne za 2 měsíce, protože všichni bude hrát single a pak to nechají být. Tak pořád si myslím, že to je fakt dobrá volba, správná volba. A asi nebylo úplně jednoduchý přesvědčit chlápky v 2K, že to je správná volba, což se nepovedlo třeba těm lidem, co dělali Spec Ops, který pak přiznali, že ten mulťák tam byl vyloženě na Befel z 2K, aby se to líp prodávalo, což týře nějak nepomohlo nakonec. Evo, když se slyšíš o multiplayeru, nevím, jestli je to tvoje věc nebo není tvoje věc, jestli hraješ multiplayerovky nebo ne. Já moc nehraju, já jsem zkoušel loni hrát ten Star Wars The Old Republic, když vyšel, když byl ještě placený a v podstatě si myslím, jako bavilo mě to, využila jsem si i ty multiplayerové featurey, založila jsem si guildu, bylo to super. A pak vlastně všichni dohráli, dolevelovali a přestali to bavit a v podstatě ze dne na den z té hry odešli, takže guilda udělala boom a jako musím říct, mě se rozpadla se zevnitř. Ano, vlastně. V podstatě tak, ale v podstatě jako musím říct, že mě ta hra strašně líbila a líbil se mi ten příběh a myslím si, že v tomhle případě upřímně řečeno, kdyby udělali jenom toho singla s tím příběhem, takže by mě to bavilo podobně. Co jsme si říkali jako víc lidí, kteří jsme to hráli. Vy třeba u vás v Dreadlocks neuvažujete o tom, že byste udělali nějakou takovouhle online novku nebo jako multiplayerovku. Rozhodně. Takže vyrábíte opravdu jenom ty singleplayerové hry pro jedno hra. Tak to byste si jsme neuvažovali jako jinak. To byste si rozuměli s tím Kenem Levinem od BioShocku v tom případě. To ten evidentně uvažuje úplně stejně. Chtěl přijít a pracovat pro nás, tak my budeme rádi. Prosím, Kene Levine, jestli se nás díváš nebo nás posloucháš, můžeš pracovat tady v Dreadlocks a nebudu ho mlátit, možná. Přesně. On by to potřeboval. On by mlátil tebe, takže. Au, já to jsem neřekl, já to řekl on. Musíš předat dál, tak jich chápu. Jo, takhle. Au. No, vidíš. No. Já holky nebiju, no, nebiju ukáž. No, takže no ne, když se ho posílá dál. No, tady musíš tu stěnu, blok. No. Tím pádem je to pro vás víceméně dobrá zpráva, že BioShock ten multiplayer mít nebude. Na multiplayer jsou tady jiné hry, kde si to lidi můžou pořádně užít. Třeba Cotko. Třeba Cotko, říká Lukáš. A tím skončíme tuhle tu opravdu blitz novinku. Já jsem se chtěl vás zeptat, jak to vidíte, tak jste to řekli. A teď to musím chvíli zakecát, protože režie se nám hraje se sluchátkama. A mohla by nám pustit třeba další ukázku, tak budu třeba dělat čašky. Pam, nasadil pam, si pam, kosy posluchátka. Yeah.
Viděli jste ukázky ze staré hry Popils. Kdo z vás to hrál, pánové? Já. Tady. A dámo. No, já ne. Ale určitě jsi slyšela o Petru Molinovi. Slyšela. A máš ho ráda, prosím tě? Protože tady je taková jako... Taková jako taky... Takový nenávist drobná. Ne, ne, to není nenávist. Jako, přiměřčeně já na něj tak úplně nemám názor, což se třeba o Petrovi říct nedá. Na Petra máš názor. A budeme není Petr jako Petr. Nebudeme no. se bavit o starým Popilusu, ale budeme se bavit o hře Godus, což je druhý z projektů od 22 Cans, od 22 plechovek, který vychází, má vyjít hned po Curiosity a jde o Kickstarterovou záležitost. Já jenom vzhledem k tomu, že tady na chatu se zrovna baví o tom žitově, mě to teď došlo, 22 Cans, to je polovina žito 44, ale ta symbolika tam je jako. Lukáš prostě nemůže přestat mluvit o Landovi dneska. Nevím, dneska ne, no. To je totiž pátý. To se dozvíš. Pátý z králů, že jo. Ne, nebudem se tam pouštět, ale... Ne, já bych se do toho pustil. Ne. Já myslím, že to budem jindy, třeba jako za dva dny to lidi... Dej tomu čas, tak, jako. Tak, už o tom budeme moc mluvit. Nicméně Petr Molino rozjel projekt Godus na Kickstarteru, má to být remake Populusu, a, nebo ne tak úplně remake, ale protože není žádná pořádná ukázka z té hry, několik artworků, tak jsme se podívali na tu stařičkou hru. O co mu Petře Petrovi jde tentokrát? On by rád udělal ultimátní božskou hru, božskou strategii, že? Což je samozřejmě dost dobrý nápad. Kdybych nedávno nehrál, teď nevím, jestli ještě zdarma přístupná, ale jmenuje se to Reprisal. Já to čtu určitě blbě. Reprisal. Což je v zásadě předělávka, nesmíš se, ty vole. Je to v zásadě předělávka Populousů do jakoby nový grafiky, drží si to furt takový ten pixelátový styl. A ten chlápek do toho přidával prostě nějaký vlastní prvky. A je to naprosto boží a nic mi v tom nechybí. A tak nějak jako si myslím, že to je spíš způsob, kterým by se měl tady pan Molino jako inspirovat, jak jim jako postupovat, že jo, ne? Jakoby tím, že řekne opět, no prostě, já se omlouvám, já se fakt jako držím teďka tak, abych nehodnotil jeho, ale tu hru, ale opět je to, opět to má být podle něho prostě definitivní verze toho žánru, čili jako žánru božské strategie, kterou pravděpodobně sebele jako Populousy, semele do toho Black and White podle všeho, semele do toho, tyjo, teď mě vypadl název té hry od Dungeon Keepera. Dungeon Keepera a v zásadě i si vypůjčí něco od Chahio z té poslední hry. From Dust. Trošku jak vypadá, že jo. Nebo celý to tak na mě působí. A neříkám, že by to nemohlo být zajímavý, ale nemyslím si, že prostě tohle je projekt, ze kterým by měl chtít tolik peněz von zrovna na Kickstarteru. Lukáši... To mi na tom přijde zajímavé, jestli do toho hned můžu skočit, že Petr Molino je na Kickstarteru, jako to mi na tom přijde úplně nejdivnější. Na to jsem se přesně chtěl zeptat, protože mi nepřijde divný. Přijde mi to divný v tom smyslu, že jsem bral, že jako on bude člověk, který jako je mu získat nějaký financování, jako nabrat nějaký investory, asi to není tak těžký, když se jmenuješ Petr Molino, nebo kdo ví, jako možná jsou všichni jako Petr Poláček a nemají ho rádi. Ale... Ono se to prejčte Molinoj. Molinoj, jo, jasně, tak Petr Molinoj, že to má snažší než nějaký tady chudáci třeba z Dreadlocks, který sice mají boxerky, ale jako to ještě neznamená, že z někoho ty prachy vymlátí. Jdi do ní, ale to dost dlouhé, aby jsem došel. Ale, já si zatím narovnám ponožku, ale chci říct, že mě to přijde jako takový, já jsem myslel, že má jako jasnou vizi, jo, s těma 22 Cans, že tak se to jmenuje, že nějaký 22 prototypů, třeba jich měl jenom 11, whatever, ale že najednou, no ale že se najednou prostě objeví, jako mi na Kickstarteru přijde, jako že se jako by se snažil svést nějakou vlnou kickstarterovskou, což prostě Molino by neměl být ten, který se vozí na vlnách jako jiných. Na druhou stranu, tak jako nemusíte být úplně špatně, že jo? On tam má třeba, když zaplatíš 5000, tak můžeš za ním přijet na E3 a můžeš tam s ním dělat rozhovor. Takže moc se chce jenom seznámit v podstatě. Takže asi jo, no, ale nevím, jestli jako když se má seznámit třeba s váma, tak jestli by se to byl úplně jako, protože jak bychom my mohli zaplatit 5000 liber. Pozor, teďka vidím teda tady, že v chatu je někdo, kdo se jmenuje Mounish. Takže Levin, ten prostě bude pracovat v Dreadlocks, Molino nás tady sleduje, čerpá nápady. Už čeká venku. Ne, hele, protože tam se přímo nabízí to srovnání, třeba jakoby z mýho pohledu. Líbilo se mi, co dělal Chris Roberts, taky je to prostě známý vývář velký, který by asi neměl
takový velký problém sehnat ty peníze, a on si ostatně sehnal, že jo? To, co mu lidi zaplatili, byl základ a ten zbytek měl přislíbený. Ale já vidím hlavní rozdíl v tom, a takhle ty projekty já si i rozděluju, prostě, když ukážeš něco konkrétního prostě z té hry, video, cokoliv, jakože si už, že už na tom pracuješ, což je pro mě důkaz, že tomu věříš a opravdu to chceš udělat, tak potom je to pro mě OK, jo. Ať si kdokoliv, tak prostě už to pro mě začíná být zajímavý. V momentě, kdy prostě jenom přijdeš s nápadem, hodíš tam jeden artwork a s proměnitím tam nablíješ prostě líbivý fráze, tak to pro mě prostě není OK. Proto pro mě nebylo začátku OK Elite a v zásadě jistou dobu ani ten Project Eternity, jo, protože to bylo strašně nekonkrétní a zrovna u Molinova je fakt, že já tam mám osobní blog a dělali jsme s Alešem... Jaká je adresa? Osobní blog? Já jsem myslel blog jako SK. Já to mám... Tisíc věcí, co mě serou, plus Molinova tečka. Já to mám firewall takový na něj. Ale s Alešem jsme dělali takový malý výčet toho, čemu on se vyjadřuje a tak dál. A to jsou takový banální věci samý, jo, jako na kterýma on brečí, že nedávno prostě v rozhovoru s Rock Paperem se vyloženě rozbrečel. A já se na to konto rozbrečel. Já se na to konto rozbrečel taky, no, ale jako se taky brečet. Ale jako ne zlostí, jako ve mně. Myslím, že Petr brečel. Ve mně splanul stek. On prostě má zadarmo i u nás teďka má prostě zadarmo PR jenom na to, že prostě namele spoustu chytrých řečí. A to důležité je, který neumí v praxi potom realizovat. To je u něj důležité. Jsi šéfredaktor, tak to zaráž za každý zákaz Molinova Nerd Games. No, teď my o něm taky nepíšeme, že jo? Jo, jenom ten článek, co teď vydal Pavel, veď nedávno. Co jsi ty mu vydal dokonce. To byl o konkrétním projektu, ale jako o tom, co on nablije kolem Kickstarteru, o tom prostě opravdu psát nebudem. OK, já Games nečtu, rozumíš. Dokud to nedostane křišťálovou lupu, tak mě to nezajímá. Pořádku. Pane moderátore. Pan moderátor říká, že po domluvě s režií je dobrý nápad pustit teď tu naší přechodovou znělku, to intermezzo. Nepouštějte to, oni mě zmlátějí. Aby jsme se dostali, ona je kraťoučka, to nestihneme. No. Aby jsme se dostali k další novince. Dík. Jo, takhle, to je putovní. Já už se z toho trošičku, já si nevím, že z toho něco poleze. Režie. No tak. Dej mi kafe. Nedám. Dej mi nedám, kafe. Nedám. Máš kafe, dej mi kafe. Mám málo. Já ho nemůžu vzít. Je počít. Tak, kafe. Děkuji. Jo, takhle. Pustili jsme si intermezzo kvůli tomu, že nemáme pořádné záběry z her, které se vyvíjí ve studiu Double Fine. Chceš napít? Takže se snažíme jenom přehrávat, jaká asi funguje atmosféra ve studiu Double Fine. No? Já myslím, že někdo tam má boxerky, podávají tam to kafe. Občas někdo udělá nějakou hru ve volném čase. Plivli jste do něj oba, že? Vy tady obecně máte zbraní, ne. Ale to není úplně... Ty vole! Fight Club! Yes! A tato prý hraje multiplayer, protože mě trefila přesně do čeníchu. Já jsem neřekla, že nestřílim. Děkuju, prosím. Taky jsem teda do toho plivnul, aby... To je dobrý. Jasně. Studio Double Fine rozjelo sérii her, výroby nových her, která vzniká takovým jako podivuhodným způsobem. My jsme o tom na Games informovali. Lukáši, jestli seš jako znalej, mohl by si říct, jak to proběhlo ve stručnosti? Řekni ti, že jsi se vybral špatně, Pavle. To zrušenej zrovna, ty. Petře. Já se potřebuji zpamatovat z toho headshotu, rozumíš? Já bych to taky mohl říct, ale jsem moderátor, že to musíš říct ty. Petr, protože Double Fine má na rozdíl, respektive šefra máš na rozdíl od Molinova rád, viď? Ne, mně se líbí, co dělá, a tohle mě fakt přišlo jako strašně fajn nápad, protože to bylo konkrétní, že? Oni tuhle akci pořádají každý rok. Tak pojď říct, konkrétně jakou. Teď mě vypadlo to jméno. Amnesia. Amnesia Fortnite. Budeš můj anglický mluvčí, děkuji. No to si vybrat. To si vybrat. Můžeš teď to říct ještě jednou, prosím? AF. Dobře, AF je akce, kdy on prostě sebere zaměstnance a nechá je udělat prostě návrhy her, vyberou nejlepší a 14 dní na těch nejlepších makají, pak jsou z toho prototypy a vznikly z toho kolik, 2 nebo 3 hry, které se prodávají a jsou úspěšný a tak dále. Tentokrát se spojili s kým? Humble Bundle.
A já jsem to měl nechat říct Pavla zase. Ne, to bylo rytmický. S kým jiným se Double Fine může spojit? Já vždycky, když řeknu Humble Bundle, tak se mi baví Lukáš Mansura, tyvo, nevím proč. Dobrý. Možná bys na tom měl trochu pracovat. Jako my ti můžeme pomoct, jestli chceš. A mončíka. Mezi těmi hrami byly prototypy, nebo co oni ukazovali, asi 23 her. 23 her. A lidé hlasovali o tom, které se mají teda dělat. No hlasovali. Aby mohli hlasovat, tak museli zaplatit. Jo? Tak museli zaplatit. Já teda nevím, jestli je to teď jako správná konstelace se tady ptát, která z těch věcí se vám líbila nejvíc, a jestli byste ji mohli stručně popsat, Lukáši? Ne, Petře? Bylo jich 23, Pavle. To je. Takže nemá žádného favorita. Mám asi dva a dokonce jsem to psal i někde včera, jsem to tam někde vyblil na web, ale byly tam dva prototypy, jedno bylo něco jako Journey a druhý bylo něco jako nevím co, ale byly to náladovky obě dvě a byly takový jako zajímavý a zajímavý byly kvůli tomu, že je prezentovali melancholičtí vývojáři, jako byly to, ne jako, že jo, na každý ten prototyp musel před kamerou vylíst vývojář a některý typy teda byly fakt, jako bylo vidět, že dlouho nevylezli z té sluje, kde prostě dělali grafiku nebo kódovali, nebo já nevím, co dělali. A to si dovedeš představit, ne? Dovedu. Jo. Tak však to vidíš, ne? Vylezli jsme ze sluje a zalezli jsme se tady jako do sluště. Přišli jsme mluvit. A tak proto mě to zaujalo, protože tam fakt vylezli lidi, kteří evidentně jako v hlavě mají spoustu nápadů, nebo jako cítí z nich nějaký potenciál, ale nemají moc šanci je takhle projevit na veřejnost a teď tam měli možnost, to je jako fakt pěkný. A jako je to na webu, ať si to lidi prohlídnu, já si nemůžu pamatovat 23 jako různých návrhů. Že? Právě z toho důvodu ve scénáři je napsáno, abyste si vybrali jednu hru, o které tady budete povídat. Ano, já jsem... to je ten scénář, o tom jsem slyšel. Dobrý, jako se znát. Tak pojď. Já jsem tam doplňal dopisy. Ale kolik toho oni teď teda dělají, jakoby, kolik her dělají? Dělají tu Adventure? No, tak, tohle je něco jiného. Double Fine se dokončuje The Cave, dělá se ta Adventure a tady tohle to dělají ty jednotlivci. Takže jako dvě věci velký. Jo, a to si tam šolichají teda sami ty. Tohle se nepočítá, teď mají 14 dní přestávku, že jo. Protože oni tam nemají dovolenou, oni nedostanou dovolenou. Oni ne, to... Tak to je jedna velká dovolená jako Double Fine, my jsme si to vysvětlili tady. No, tak vypadá na těch videích. Každopádně mají... Ale jako myslím, že ty s boxerkama na rukou ovládáš iPad jako já bez boxerek ovládám iPad. Mají vybraných 5 věcí a 14 dní na nich teďka budou dělat. A zajímavé na tom je, že je můžeš sledovat naživo přitom. Mm-hmm. To ještě neudělal. Takže jako game jam v podstatě svým způsobem. Jo, akorát že si za to nechali zaplatit, jo, což je to pěkný. Takže taková reality show pro geeky. No. Jako... Takže ty to budeš třeba sledovat. Určitě. Člověk se poučí. Krásný jo, nápady. Jako... Sedí jako stuhle úplně. Tak můžeš prostě to srovnat s tím, jak to funguje u tebe, že? A pak si říkat Taky bychom si se měli nainstalovat webcam. Jo, tak jak. Vy jsi blbě psal. Tě. No mně se tak, jako aby jsem dokončil tu původní myšlenku, která tam byla. Jo, ne, tak mně se líbí z toho, jmenuje se Space Base, tuším. Space Base The F9. Tak nějak. A je to simulátor vesmírní základny nějakého habitatu. Takže jak to Deep Space Nine, je to Double Fine Nine. The Double Fine Nine. A je to jako SimCity prostě ve vesmíru, ale na základně, jak jsem to pochopil. A to se mi teda hrozně líbilo, protože to nemělo být komický, ale mělo to být hrozně vážný. Přesně tak jako v těch starých scifárnách z těch 80. let, kdy lidi byli na habitatu a tam něco řešili. A teď ty skleníky jim selhávaly a něco museli dělat tady a něco tam. Co je to habitat? Mně to zní spíš jako Farmville. Něco jako Hollywood. Hollywood. Ale větší. Takže vietnamská ryba. Větší a se skleníkem. Řekl jsem si svoje k tomu. A... Pavel vždycky v každém fightu chce říct jedno cizí slovo, co si našel ve slovníku. Jo? On to tak jako postupuje, tě úhle. Přesně zvedám jako tu latku, pořád víš a víš. Počkej, já už to skoro mám najít, co se mi líbilo. Aby se mi přestávce, líbilo ne? Night Birch, nebo jak se to jmenuje? White Birch a Black Lake. A líbilo se mi to, proto řekni, že by se ti to nelíbilo, kdyby... No jestli mi to tady ukážeš jako video na iPhone. Ne, jenom takový obrázek, vidíte, je to pěkný, že jo. Je tam ptáček bílej, no tak nic. No. Pusťme si radši další ukázku, prosím. Já ti dám kafe. Okay. Tam není, vole. Without your help, we may all die.
FFG edice Duma 3 jsme nebyli moc potěšení. Byla to taková divná věc, která vyšla, aniž by kdo věděl vlastně proč, nebo aniž by v ní byly nějaký nový zajímavý věci, které by odůvodnili to, proč vyšla. Co si o ní myslíte? Já jen to nejhorší. Já nevím, já mám, protože Petr se snaží napsat SMS-ku a moc mu to nejde. Což dost vystihuje i Doom BFG Edition. Jako, snažila se napsat SMS-ku a nečto jí takový big fucking glass. Snažili se prostě jako vyždímat něco ze hry, jako, která je vyždímaná už tolikrát a ještě navíc způsobem, který byl úplně zbytečný a hloupej. A teď, že na vydali, že jo, ten zdrojový kód a nějaký patch, aby... Ale... Je to hezký, ale vidět, že jako lepí zpětně. No, jasně, no. Jako zdroják, no, to souhlasím. Molino se rozpláče, oni jsou ten typ, který vydá jako prostě teda zdrojový kód, ale... No, ale aspoň něco udělali, že jo. Ah, dobře, no, okej, okay, no, fair. Tam jako nechoď tou cestou. Ne, já tam se vůbec nevydám, ale... no, vidíš, a teď jsem chtěl něco říct, strašně to bylo to určitě strašně chytrý a ty, jak jsi tady... mě začal vyhrožovat s těma boxerkama na ruku, tak mě to vypadlo, takže Pavle, když mi na to skočíš. No, jenom já mám pocit, že oni se, že Idsoft se snaží v poslední době nějak tak jako bourat tu svoji pověst, nebo ty svoje značky. Takže oni se nějak zvlášť nevyvíjejí směrem nahoru, když vydají Doom BFG edici, tak tím jako pro značku Doom toho moc neudělají, že jo, to je jako, ale já si, spíš to pokazej. Já si jenom vybavu, jak se jmenuje ten Tim Willits, ten chlapík, no, co s náma o tom bavil, když jsme zrovna chtěli hrozně hrát Dishunder, no, tam on se nám tam nutil, tak jak se nám snažil jako velmi zevrubně vysvětlit celou tu filozofii hlubokou zatím a jaký to má právě strašný význam pro tu firmu a blablabla a úplně jenom vršil ty keci a keci a keci. Tak jako mrzí, no, já jsem furt jako věřil, že by je nevršil, kdyby jako to nemělo nějaký základ, ale jako to bylo evidentně totálně jako ústřel stranou. Spíš mi přišlo jako zajímavý, jak lidi... Nejdřív zprava, teď zleva. Jak lidi jakoby přehodnocovali svůj postoj k té trojce jako samotný, jo, jak si prostě vzpomínám, protože nevím, třeba Martin, že kdy tady teď byl Martin, který mu se to tehdy tak strašně líbilo, vidět, že to tomu dal tak vysoký hodnocení, tak jak potom zpětně jako se na tu hru dívají vlastně úplně jinak a co vlastně od Duma jako by člověk chtěl a nechtěl, že ta čtyřka, která snad jako je v přípravě? Je. Tak co by o to měl člověk chtít, aby to jako bylo teda moderní střívačka, nebo aby to byla stará střívačka, která se snaží vykřesat prostě tak... nějaký oldschoolový... Ale já třeba nevidím problém v tom, aby... Postupy principu by to měl být multiplayerový titul, jako víš, jako co myslím, vlastně... Ne, ale jako nevidím úplně problém v tom, když udělají Doom 4 jako Doom, aby to bylo jako zase obyčejná střílečka, na tom není špatnýho. Průšvih tady té edice je v tom, že fakt absolutně nedává smysl. Ten novej obsah, co tam je, tak v podstatě není novej obsah, navíc je blbej. A ten zbytek, prostě ta hra není ani o moc hezčí. No mě tam to nejvíc našlo, že do toho skočím, tam je něco, co se jmenuje ztracené mise, že jo, nebo ztracená mise, Lost Mission, což je ta samá, jeden úsek původní hry, který je akorát nazíraný z pohledu jiný osoby, což zrovna jako u střílečky typu Doom ti může být úplně jedno, jako s kým tam běháš, jo, v tu chvíli. Ten příběh zase tak důležitý není. To mi přišlo jako největší vojeb s odpuštěním na celý té edici, jo. To, že tam byly ty první dva Doomy, tak to trošku ospravedlňovalo, jako jestli jsem sběratel, tak tady tu edici budu mít rád, protože v tom je prostě jednička, dvojka, trojka, dá se to spustit na moderních operačních systémech, běhá to v nich a tak dále a tak podobně. Ale není to, že takový ten remake jako remake, že by to šlo do HD, nebo že by tam opravdu opravili něco zásadního, kromě té baterky, tak to zatiším. Za to jim poděkuji Bůh, ale jinak nic. Hele. A vůbec se jako o ID Softu v poslední době nemyslím nic hezkýho, protože i když Rage asi nebyla tak blbá hra. Byla dobrá. Byla super. Byla super, ale tak jako byly tam kolem toho nějaký ty vlny, že jo, a oficiální omluvy a tyhle ty záležitosti. Tak z nich vlastně nic nevypadlo, že jo. Oni žijou z nějaký jako slavný hry, kterou udělali před XY lety. Někdy, když si dávno spustili revoluci 3D FPS. A od té doby... Ale já nikdy neměl rád člověče moc, jo. Mě svýho času, nebo svýho času, svým způsobem svýho času mě štval i ten Doom samotný, jo. Protože mě hrozně vadilo, jak zastínil Dark Forces, který mi přišli prostě pořád řádově lepší hra. Všichni jenom hrávali Doom, jako chápu proč a samozřejmě prostě nespochybňuju po historickou pozici té hry, ale mě prostě i mě přišel jako taková firma, která jako nechápal jsem ten kult kolem toho, chápal jsem jako, že jsou to prostě skoro bych a to teda bude znít hodně ošklivě, ale skoro bych jako je pasoval na takový krajtek svý doby, když to vím, že není zdaleka tak spravedlivý jako něco o nich takového říct. Jako. Protože no, to tak oni toho jako... nemají na triku zase tak málo historicky, když si to vezmeš jako... Historicky ne, že jo, ale... Doom, dobře, tak prostě Quake 3 společně s Unrealem rozjeli celou tu multiplayerovou scénu, tak jak ji znáš dneska, což byl docela zásadní krok.
A je fakt, že... Já jsem arénu hrál, že? No a je fakt, že od té doby je to takový paběrkování, nevyšlo jim to s enginem, že jo? Nevyšlo jim to s licencí na Quakea, že jo? Enemy Territory byl taky průšvih, přestože to nedělali oni. Rage bylo jako OK. Ale dělali, ne, to nedělali oni Return to Castle Wolfenstein, to dělali Raven, že jo? Ne, ne, ten ne, starší, to, dělali, ne ten to dělali zrovna oni teda. Dělali to, ten byl super, to mi teda přišlo jako snad jako jejich nejlepší hra možná. Jako. Jo, jakože, já jako chápu, proč zastáváš tady ten postoj, na druhou stranu je to firma, která zjevně ustrnula na tom, že dělal, že tam mají geniálního člověka, který dělá technologii, ale neměli tam nikoho, kdo by dělal ty hry, jakoby, myslím, obsahově, designérsky a tak dál. Měli tam toho Romera prostě, no. To je pravda. Měli tam prostě Rockstar. Romera, jakože rukou hvězdu, ne? No, dyťo. Pavel byl stavit. Což byl jeden z důvodů, proč prostě všichni tu firmu podle mě uctívají do dneška, jako. Protože, jo, jako byla to výrazná osobnost, jo. No bylo to, byla to výrazná dvojice, prostě Ice a Andrew, že jo? Romero a Carmack, jako. Ty, dneska jsme v zombících tady dneska. Na Andrew, na Andrew a Bacha. Přeruším, kluci, hele, máš to říct k Doomovi? Ne. Nemáš. K Idesoftu? Ne. Ke Carmackovi? Ne. K Romerovi? Ne. K Romerově u Česu? Ne. Ne. Tak v tom případě poprosím o další. Hele, ono to dělá srdíčko, ty vole. On, co tam sedí, tak... Buďte rádi, že jste... When atomic fire consumed the Earth, those who survived did so in great underground vaults. When they opened, their inhabitants set out across the ruins of the old world to build new societies, establishing villages, forming tribes. But across the Colorado, another society had arisen under a different flag. Mojave Wasteland, fighting continued, blood was spilled, and many lived and died, just as they had in the old world. War. War never changes. $10,000 získali na Indiegogo filmaři, kteří chtějí udělat fan film podle Falloutu, na který jsme právě tady pouštěli trailer nebo teaser, což asi vám, co nás posloucháte jenom z MP3, může být celkem jedno, ale vy, co se díváte, tak vy jste si to snad užili. Jak se vám pozdává tady tato věc? Tohle konkrétně? Musím to říkat. Ne, je to hezký, ale trošku vzhledem k tomu, že já fanfilm mám, a neříkám, že se zabývám, ale sleduju fanfilmy nejenom herní, už jako tak 10 nebo možná ještě díl let, hlavně ty Star Wars, když jsem se v tom ještě pohyboval, bylo takový to, byl jsem mladý a potřeboval jsem peníze, tak mě trošku překvapilo, nebo příjemně líto, že tohle vypadá stejně mizerně jako ty. Ty filmy z té doby jenom mají trošku lepší kameru a je to takový, na konci tam byl trošku Skyrim, do toho mi to trošku plesl. Ne, to byl panáček ze Zeldy, bacha na to. Co, ty vypadal, nejsem jako mimo úplně, on fakt vypadal jako ze Zeldy, že? No. Ale já nevím, jako já jsem pro jakoukoliv, i když z toho bude kravina, tak je to pozitivní věc. Přeci. No to mě právě překvapilo, takhle, to byla ta pointa, díky, že jsi mě teďka jako nakop zpátky můj train of myšlenky. Děkuji. Že tehdy prostě vznikaly, nebo už tehdy vznikaly takové věci fantastické, takový jako výborný fanfilmy. Ruku na to. Na který nikdo nepotřeboval si prostě dělat nějaký Indiegogo, Humble Bundle, Humpty Dumpty, Kickstarter, ty vole. Mansura. Humpty Dumpty, no ty vole. Taký vajíčko, a pan vajíčko, no. A jako nechápu, tak jako jasně prostě přesvědčil lidi a tím ty prachy pošlu, ale jako je mi líto, že s těma prachama neudělal něco, co by vypadalo aspoň od pohledu jako řádově líp, no. Protože to bylo kratoučký. No dobře, no tak jako třeba jim křivdím. Já jsem si to četl tu diskuzi, abych byl chytrej, protože vím, že když chce člověk něco v dnešním světě dozvědět, tak jde kam na internetovou diskuzi. Že? Dej mu ránu. A v té diskuzi u nás na Games tam na to teda všichni plivali, jak jsem si řekl, musím být populista, víš, já dneska jedu toho Landu, tak jako je to hrozný, je to hnusný, je to ošklivý a jsou to vydři duši a měli to udělat zadarmo, neměli chtít peníze po nikom. Tak.
Já nevím, co to byla jediná akční scéna z toho filmu, jinak to bude filmu. Ale zase ta akční scéna. Velmi jako komplikované dílo. A to je na tom to nejzajímavější. I ty nejlacnější fanfilmy z těch dob, kdysi dávno, dávných, jakoby ještě před prequelama Star Wars, a teď asi bych si hrozně rád vzpomněl na to jedno jméno, to se totiž jmenovalo nějak hrozně stupidně, ale byl to úplně legendární fanfilm, který byl točený nějakýma dvěma klukama, prostě v teplákovkách někde v nějakém skladišti. Absolutně nulový triky, nic, měli udělaný jen ty světelný meče. A byly tam jako jedny z nejlepších soubojů v historii hvězdných válek. Jako, na to jsem chtěl narazit, že u těch fanfilmů mnohdy oni to vystihnou líp než nějaký oficiální velký hollywoodský filmy. No, tu atmosféru, náladu, nebo jaký fóry by v tom měly být, nebo to prostředí. Že ty fanoušci si s tím dají mnohem větší práci, aby zachytili to, co na té hře. No, to mají mnohem blíž, jo. Jako, takhle mají k tomu mnohem blíž a nemusí se ohlížet tam vůbec nic jiného, než na to, že chtějí jenom jako přetavit tu svou nějakou vizi toho svého oblíbeného smíru, akorát prostě většinou nemají prachy na tu produkci a za druhý teda to by dost obecně neumějí hrát, že jo. No, hele, jako mě zrovna přijde, že u her je to mnohem těžší než u filmu, protože u filmu máš prostě vizuální vodítko, že jo. Ty napodobuješ prostě film a taky chceš dělat film. U her je to prostě mnohem těžší, protože napodobuješ něco, co nemá jasně danou strukturu. Každý si to zažije trošku jinak v té hře, že jo. A vypadá to jinak. Nenapodobuješ něco jako živýho, reálného a má to strašně moc interpretací. Zrovna u Falloutu teda, kde jako dva lidi z toho můžou mít dost jako odlišný zážitek, je podle mě dost obtížný. Co dva lidi? I dvě různý vývářský studia z toho můžou mít. No, tak samozřejmě, ale je dost obtížný jako najít nějaký jednotící prvek a podle toho to udělat tak, aby ta... Protože kdo se... k tomu vyjadřoval zrovna třeba jako u nás diskuzi na Games, tak to samozřejmě byli lidi, kteří to hrajou od rána do večera a jsou to velcí fanouci a tak dále. Zdravíme Smejkyho. Ano, zdravíme Smejkyho. Takže jako zrovna ty nenatchneš podle mě skoro něčím teda. Ale když si vezme, že byl nějaký taky podle Falloutu krátký seriál, možná Nuka Kola, někdo to tady zmiňoval, přesně tak. Který byl jako podstatně měl výborný, ale byl trošku někde jinde. Jasný, a tak tohle pořád je to trailer jako nebo prostě jenom ukázka jako ze souboje. Já teda jako nevím, já jen... A vlastně chtěl bych sem tady podotknout, no, že nedávno nějaký Čech natočil krátký film inspirovaný Maxem Paynem, který byl zasazený do českých reálí. Měl to, já nevím, asi 10 nebo 15 minut. Kajnik se to jmenoval? Jak? Kajnik se jmenoval? Ne. Max Payne, a to je to docela dobrý, je to docela jako typově vychytaný. To mě docela sedí. Jako hlavně tam jako podařilo se jim sehnat staršího herce jednoho, který hraje toho Marek Maxa Bašu. Payna. Ne, je to nějaký, je to amatéřina. A je, mají to jako... Marek Bašu. je vidět, že mají najetý ty after efekty a všechno. Max Payne ráno vstane, zjistí, že mu došlo pivo, a tak jako vyráží na tah za pivem, protože jeden mafián mu ukradl pivo a tak tam pak všechno rozstřílí. A kdyby ta tam často neříkal kurva a do prdele a tak dále, což nevím, jestli v té hře dělá, jestli je takhle jako až tak vulgární, tak by to možná bylo něco lepšího. Fous, kde to tam tyhle věci nebyly. On je kultivovaně vulgární, on neříká, že je nasraný, on je nasraný. Tady ne, tady je klasicky jako čecháčkovsky. Takže detektiv. Jde pro pivo, no, detektiv Tom Sal. Ale jako sorry, ale nejlepší fanfilm ohledně Maxe Payna byl Max Payne a ten Bullet Time, že jo? No, jako venčí psa, one Bullet day Time. In life of Max Payne, to bylo fantastický. Sledujete, pamatujete si třeba, Petře, vzpomeneš se na nějaký fanfilm, který se ti jako líbil? To je inspirovaný hrama teda, pozor. Ne, já jako fanfilm je zrovna moc ne, já spíš na tu Machinimu, to je hezčí. Jo. Protože... A už jsme dlouho neviděli žádnou pořádnou Machinimu, co? Viděli? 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 Pouč mě. No, jsou takový animace v hrách. Takový jako, že... Prostě použiješ engine hry na to, aby začal film, hry, jako podle sebe, postavíš si kameru, kamery, chceš. Ale tak my jsme tehdy jsme dolů jsme děl, vybírali, že jo, tak jsme to měli přehled a už jsme z toho nějak vypadli, člověče. Z té byla nejlepší machinima, ta moje z Grand Theft Auto, že jo. No tak hodně. Kterou ty jsi někam tehdy uploadoval, a pak to schodil server. Takže budoucnost pro fanovské filmy. Pojďme nějak jako optimisticky zakončit. No jasně, ale trošku lepší než tady to, co nám ukazovali. Když už mají ty prachy. Jo, ty vole, mají miliony. Přesně. Tak něco natočíme. Tak něco. Já natočíme. Jsem pro teď a tady. Přesně tak. V jaký hře se jenom sedělo a povídalo? Na gauči nějaká starterkovská hra. Nějaká adventura možná, ne? No, jaký mě napadla nějaká adventura. Nějaký takový Callahan's Cross Time Saloon. Tyjo, a to bylo dobrý. Tam jenom takhle sedí prostě a říkají. Kafe tady už no, nemáme. Ale... No, můžeš vyjmenovat všechny interakce, které máš, když něco vidíš. A já právě teď vidím režiséra, který nám tam pustí intermezzo. To je moc pěkný. To už jsem dlouho neviděla. Tak si zase ty rukavice.
Trošku rozverněji jsme probrali novinky a teď snad se stejnou rozverností probereme i vaše dotazy, které posíláte na adresu podcast@games.cz. A Evo, kdyby si měla pocit, že... Jsem málo slyšet. Tak můžeš klidně něco začít říkat. První je od... Cože, Lukáš? Já jenom, že to, vzhledem k tomu, že tady dneska mám tady tu ďáblovou věc, za který jako nedokážu rychle kopírovat, tak bych poprosil chatový dotazy až potom, jo. Dobře. Jako až vyřídíme tyhle stity. Nejdřív tady David, který zdraví redakci Games. Nejdříve bych chtěl poděkovat za perfektní pochod, kterého jsem se účastnil. A k tomu bych chtěl vázat i svou otázku. Jak jste spokojeni s průběhem, ale především mě zajímá názor na následné reportáže v televizi. David tady mluví samozřejmě o té demonstraci, o které jsme se zmiňovali na začátku podcastu. Nemyslíte, že reportáže ovlivnil postoj televizí k PC hrám? Když si vzpomenu na reportáž pořadu Střepiny, kde z nás hráčů udělali gamblery zralé na léčebnu, nebo Česká televize, která zrušila pořad Gamepage a tváří se taky dosti negativně k PC hrám. Živý rozhovor s Danem na ČT24 mi také nepřišel úplně objektivní. Jediná televize Prima podle mého udělala kvalitní reportáž se všemi fakty, které vlastně tvrdíme celou dobu a byla z pohledu utlačovaných Čechů a ne z pohledu vlez do prdele Řecku. Myslím si, že je to díky kladnému postoji televize ke hraní, protože má replay. Jaký je na to váš názor? Hele, já myslím, že ty ta můžu? Prima... No? Samozřejmě, že ta Prima nám všem připadá nejlíp, protože... A to přesto, že jsem jim ukradl propisku, ty jo. Přesto, protože... Ty kam budeš kandidovat na prezidenta? Můžu to doříct? Jo, můžeš. Protože názorově stojí na naší straně, jako vyloženě. Jo, proto nám samozřejmě připadá nejlepší, ale když si to vemeš, tak třeba ten živý rozhovor s Danem byl naprosto v pořádku, protože úkolem toho redaktora, který to má na starosti, není se tě jako ptát a podporovat tě v tom, co tam děláš, ale prostě zjistit pro diváky, proč to děláš, jako a v zásadě i ano, ptát se tě provokativně na třeba na postoj druhé strany, která samozřejmě v tu chvíli se nemůže prezentovat, takže to, že prostě ta reaktorka tam Dana trošku grilovala, mně přijde naprosto v pořádku. Jako vzhledem, byla informovaná. Byla informovaná vzhledem k člověku, který jakoby to nesleduje a který se dívá zrovna na tu televizi, bylo to naprosto v pořádku. Přiznám, že Nova byla taková, jako začali takovou, to, oni tomu řekli hádka, přestože Dan se tam v podstatě slušně normálně bavil s tiskovým mluvčím ministerstva zahraničí. Mnohem zajímavější pak byla ta jejich debata post reportáž, to už televize byly dávno pryč, ale to je úplně jedno. No, to je možná. A jako já jsem fakt rád, že vůbec o tom informovali, jo? Že prostě dozvěděli se základní fakta lidi. A třeba mnohem horší bylo, jak Nova informovala až do teďka o tom důvodu, proč tam jsou, protože Nova si udržovala takový ten postoj, který byl oznámený nebo jako zveřejněný jako spekulace hned na začátku, to znamená, že tam jeli fotit prostě materiály pro hru, že? Což mezi tím už ne, že bylo vyvráceno, ale to tvrzení už se změnilo a já třeba byl minulý týden ve škole na Moravě, mluvil jsem o tom s babkou, že? A babka prostě přišla, a co je s těma chlapcema tam jakoby v tom Řecku, co je tam jeli fotit prostě do tý, říkám, babi, tak to úplně není, Já jsem jim chtěl dát, že bych teď hrozně rád jako všem našim posluchačům a divákům řekl. Já vím co. Ale neřeknu. Ani nenaznačím, protože to co? Nemůžu udělat. Co? Nic. O návštěvě Petra Poláčka v jeho rodné vsi na Moravě. Výlet za kořeny Petra Poláčka. Tak byly to takový prameny spíš. No. Ano, Petr Poláček. Prameny. Prameny. No. Ne, takže jako... A nemyslím si, že jakákoliv z těch reportáží by nějak uškodila a hlavně, že by vyjadřovala postoj někde stanovený té televize ke hrám. Podle mě žádná z těch televizí nemá programově někde uvedeno jsme pro nebo jsme proti. Ty reportáže třeba ta o té závislosti na Nově, tam je to fakt daný tím, jakou ta reportérka dostane zadání od někoho a ona to prostě udělá a je jí to úplně jedno. A na Primě to, že Prima má replay, bych taky úplně jakoby nedával do souvislosti s tím, že ta reportáž stála jakoby názorově na naší straně a že ČT zrušila Gamepage, to je podle mě taky něco úplně jiného. Jako. Já myslím, že kdo viděl, teď jo. Začal kroužit Facebookama video z Gamepage, kde Jaromír Mévald zpívá jednu ruskou píseň lidovou v Gamepage, tak myslím, že důvod zrušení Gamepage už je všem naprosto jasný. Jako. Lukáš Narenturm má dotaz, od jakých stálejších přispěvatelů si rádi přečtete komentář o hře či herní novince. Jaký niky byste vyzdvihli? Já to diskusi... Sleepless Tiskali
Aleš. Ale já si myslím, že si pamatujem hlavně ty v tom negativním slova smyslu. Tak můžeš vystěhovat druhým směrem? Ale, tak počkej, já si vytáhnu ten scroll. Ten hovor trošku odvíst jako od diskuzí na Tiskali a Evo, vy nějak komunikujete se svýma fanouškama, řekněme, nebo lidma, kteří se o to zajímají? V podstatě komunikujeme hlavně na Facebooku. A jako, jsou, že, jako, tak jsou podnětní ty lidi? Není to až tak úžasný, jak bychom potřebovali, ale zároveň až za stolik ne, poňoukáme. Není jakoby, nemáme... Co je mě a teď poňoukáme? To je normální slovo. To je desatera, nepoňoukne. Tím chci říct, že v podstatě používáme ten Facebook hlavně jako informační stránku a že bychom měli nějakou rozsáhlou komunitu fanoušků, se kterou neustále komunikujeme. Ale není to trošku škoda? Tak možná to je škoda. Mrcha, ale... Ne, jako jenom tak jako, že... Ale dej tomu čas pod dnešní podcast, myslím, spíš... že už z chatu tady vidím, že máte spoustu nových fanoušků. Ne, výborný, tak to jsme moc rádi a třeba jednou nahodíme konečně nový stránky a bude to všechno úžasný. Ne, víš co, mě spíš třeba zajímalo, jestli skrz třeba Rune Legends, jestli tam byli lidi, kteří vám psali, jako, že to je dobrý a tak dále, jako základ nějaký komunity. Jako myslíš třeba obecně reakce na Rune Legends? No. A tak to se člověk nedozvídá jenom z Facebooku, že jo, to se dozvídáš z ratingu na tom marketu a tak jako myslím si, že obecně ty reakce byly pozitivní, ale že by nám tam někdo do komentářů psal, tohle to jste měli udělat úplně jinak na tohle to. Víš to, takový ten znak, jo, že už jsi jako úspěšný tím, že ti lidi kritizují, tak toho jsme se ještě nedočkali. Tak to jsme úspěšný, ty lidi. Co zjistíme dneska večer, jak moc já bych byl politicky korektní a nevyzdvihoval nějaké jako jednotlivé uživatele na Games na úkor jiných. Máme všechny rádi. No, všechny ne. Ne? Ne. Tak ne. Pavle, dokážeš vyčíst z mýho výrazu odpověď na tvou otázku? Hele, v tom audiu to fakt jako nebylo. Jo, to je pravda, no. Tak já tam dám pod Prahově nějaký ten řev, jako. Nějaké vlny. Prosím vás, Kotilion ze Slovenska nedávno našel mod pro Neverwinter Nights 2, který byl remakem Pool of Radiance v Neverwinter Nights 2. A jestli známe něco podobného, se ptá, remakey starých RPGček nebo dungeonů v moderních enginech. Určitě je Dungeon Siege, myslím, že je to Dungeon Siege. Ne, Ultimy nějaký jsou. Tě. A teď ti za boha neřeknu, jaký to si nějak někde najdí. Ale to jsou nějaký standalone, so, jako, to nejsou no, nějaké jako, jo, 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 myslím, že jedna ta Ultima, jestli je to Ultima, tak je dělaná v engineu Dungeon Siege právě. A není to standalone, mám pocit. Já teda čekám, jak se rozmůžou nějaký remakey, až uvolní konečně ty modovací nástroje pro Grimrock, že jo? Hmm. Myslím, že spustí dost takovou velkou hodnotu. Jako řekl bych, že těchto těch věcí je hodně, poměrně těch projektů je hodně. Už ne, tolik jich je dotažených, ale na tohle to ti nejlíp můžeme odpovědět, tak jako použij Google. Jo. Fakta, ty, koho zajímá nějaký fakta. A také by Kotiliona zajímalo, jestli známe nějakou hru, která by byla podobná hře Antarion, na kterou on přihodil něco na Kickstarteru. Petře. Nespí. Ne, já vůbec nevím, co je to Antarion. Když potom jste se tady bavili, no, Martinovi se to nelíbilo. Jo, počkej, to je tam ta... Od toho Chrise Robertse, který neudělal já Fallout. Já už vím, já už si vzpomínám, už si vidím ty obrázky. Chris Roberts, jenom se nebyl. Taylor, ale jiný. Chris Taylor. Ale ne ten, který udělal Dungeon Siege. Ne. A ne ten, který udělal Fallout. Asi nový. Ještě další Chris Taylor. Hele, jako zase tak moc hrách, jako Dungeonech, vyloženě nových, úplně nevím. Vlastně my vlastně můžeme říct tady s Lukášem, že známe člověka, který pracuje v týmu Elite, že nevím, Frontier Developments, a je to teda Slovák a můžeme, myslím, říct, ještě ne, jsme naznačovali, ještě ne, ještě že ne. Ten dělá něco, co ti Kotiliony udělá radost. To je tak jako... To řekl Pavel, já se jenom tvářím. Jo, což jako, zase není slyšet. Zaplať to. Brzy. Adam Štědrý, tyjo, to je Superman. Omlouvám se, tak autorem... Tak Štědrý skoro. Což? Já to nečet, já to tam jen skopíroval. Koukám. Nějaký bonzák. Jo, jasně, už to chápu. Takže Adam Štědrý se ptá, kolik odpovědí nám přibližně chodí do soutěže, aby si mohl vypočítat svoji šanci na výhru. Hele, jak kdy, když budeme dávat nějakou socka cenu, tak šanci na výhru máš docela dobrou, ale zrovna, co jsme tam měli teďka, encyklopedii asesínskou, tak to musím říct, že přišlo docela dost, já to nepočítám přesně, ale byly to počkej, nějakých 80 odpovědí třeba.
je takový středně velký zájem. Když je tam něco lepšího, třeba jako dneska bude něco lepšího, tak jich bude ještě trošku víc. Takže dneska ani nemusí soutěžit. Ne. Milí gamesáci, píše Adam, sleduji tu partičku, co teď dělá Games.cz, podcast už delší dobu a vždycky jsem vám, pánové Dobrovský, Grigare, Poláčku a podobně, fandil. Chudák Martin, ty vole. A rád četl vaše články a poslouchal vaše podcasty. Život mě teď v rámci univerzitních studií zavedlo amerického Chicaga a tak se chci zeptat, co zajímavého z herního hlediska tu můžu najít. Je tu nějaké studio, kam bych se mohl jít podívat? Nějaké lokace, podle nichž byla udělána třeba nějaká slavná hra? Nějaké výstavy s herní tématikou, muzea, jakýkoliv typ ocením? Já jsem si bavil takovou tu hru Chicago 90, což jí měli to na těch zavěrovaných disketách. Já ale... nekoukám. Ale jinak ty jo. Já nevím. A já myslím, Adame, teda nevím, jak dlouho tam seš v Chicagu, ale že každý takovýhle město má ty svoje informační centra, případně kulturní přehledy, kde se tyhle ty věci uvádějí. A nebo že se to samozřejmě vygooglovat. A teď nevím, jak přesně se jmenuje adresa, ale asi s řádným googlováním objevíš od Davea Perryho databázy prakticky všech videoherních studií po celém světě, včetně praktické mapky. Že ti to přímo ukáže na Google mapě, jako kde ty studia jsou, dáš tam Chicago, Dave Perry a třeba mapa jako herního průmyslu v angličtině a něco ti vypadne. Ale Mikmej správně podotýká si, když to úplně nejsou hry, tak Chicago jsou hlavně Blues Brothers, takže tam si doporučuji vůbec si všechny ty místa, kde se ten film točil a odehrával. Paž to je jako děsnej kult. Ne. Ale, jo. Au! Ještě jedině jsme v záběru. Au. Škoda. A PS od Adama, nedělejte ty podcasty tak dlouhé pro pána Jána. To je tak těžké se vejít do cca hodinky. Poslední díl už byl vážně trochu rozvleklý. Asi to bylo taky tím, že Dan Vávra zněl nezvykle unaveně. No, na to se názory různí. Tím jsme, a budeme se snažit a dodržet tu hodinku. Teď jsme dojeli všechny dotazy, které nám přišly do mailu. A já nevím, jestli vám, Lukáši, tobě už něco chodí nebo nechodí. Něco tam lidi zkusili napsat, teď, ale já poprosím, ať začnu teď, psát znovu. Teď začněte psát znova ty dotazy, které Lukáš na tom iPadu nestihl přečíst, on se tam špatně vychytává. A samozřejmě, kdybyste se chtěli na něco zeptat Evy, tak prosím vás, zeptejte se. Do jaký se vám dívá, tady do tý. Zeptejte se. Naopak, nás se na nic neptej. Nicméně někdo, kdo si říká Jekuje, se ptá, jestli Drda udělá tu recenzi na Tribes Ascent. Který spray byla řeč asi někdy, kdysi dávno. A takový divný pocit, že už jí mám asi měsíc z mailu. Funny feeling, ty vole. Tak. Nebyl čas, nebylo místo. Jasně. David Jaho, co si myslíte o systémech zdraví ve hrách? Já osobně jsem zastáncem jasně daného zdraví, které se doplňuje lékárničkami. Co si myslíte o trendu ve hrách v poslední době? Což teda tě opravím, Davide, to není v poslední době, že když vás zraní, tak se schováte a hra vám zdraví sama doplní. Hele, mně se, jako jak jsem odpůrcem autohealu, takovýho toho, že se schováš za bednu a celý se vylečíš, tak se mi poměrně líbil přístup k léčení v posledním Far Cry, kde se ta dolečila jenom část zdraví a na zbytek tam byly lékárničky. A to mi přišlo taková jako... Správný kompromis mezi tím, jako co by se to mohlo dělat. Ale kompromis mě přijde, že různým hrám sedí různé věci. Jako v Halo se mi ten autohýl strašně líbil, to, když to jsem snad viděl poprvé, že tam to snad je jedna z prvních velkých hra, že kde to bylo. A jako jinde sedí třeba lékárnička, tak ví to, že jako lékárničky jsou automaticky lepší. To mi přijde jako strašný dogma, který prostě nemůže a nemusí platit. Někdo další, nebo mám číst dál? Ne. Hele, on to tam píše teďka Blackhand, ale je fakt, že Smejky na tohle narážel v článku o Black Mese, který psal. Kde to tam trošku rozebíral a já jako s ním souhlasil zrovna v případě Half-Lifeu nebo obecně jako tý Black Mesy. A tady budu souhlasit zase s tebou, že každá hra to má trošku jiný. Například jako teď, když jsme mluvili o těch dungeonech, v dungeonu bych asi jako nesl docela nelibě, kdyby tam byla regenerace, automatická regenerace zdraví, protože tím by se pro mě automaticky vytrácelo to napětí z toho, že jako můžu kdykoliv chcípnout, že jo. A obecně v některých hrách je to dobře, že tě ta hra jakoby drží takhle pod krkem v některých chvílích. Někdy je to zase jako blbý, ale... Mně se vlastně nic líbí, jako teď jsem hrál, že třeba ty Borderlands tu dvojku, jako kde to má nějaký opodstatnění ve smyslu toho, že tam máš ten doplňující se štít, byť teda tam se tím může doplňovat i to zdraví, že jo, nějakým způsobem, ale jo, že to je prostě něco,
že ten systém jako je provázaný s logikou toho herního světa, tak to mi přijde jako nejlepší. Hele, jestli jako, teda já trošku odbočím, jestli mě opravdu něco štve a dělá to fakt spousta her a nejenom stříleček a RPGček, ale i strategií, že prostě máš určitou úroveň zdraví a následuje nějaká, ať už je to cutscéna nebo loading do jiné lokace a tak podobně a najednou jako ťuk a máš prostě plný zdraví jen tak. A fakt to dělá spousta her i teďka a neskutečně mě to štve. Jo. Articles. Minulý týden jsem s kamarádem cinefilem probíral, zda mají hry nějakou nadhodnotu. Tím mám na mysli něco jako poselství, tedy nějaké poučení, pro příklad Orwellova Farma zvířat či filmový Temný rytíř. Která hra někdy něco takového měla? Díky. Myslím, že odpověď je... Já ti na to odpovím, Artiko, než tady oni si domluví. Ne, že Eva by k tomu. Jo, tak. Co? Jo? No. Já jsem neposlouchala dotaz, promiň. Tak můžeš odpovědět. To nemá, odpověď tím, jako jsem, víc, jako hry, jsem to pochopil nějakou. Ale já řeknu vám velmi rychle to, že to je stejná odpověď jako na otázku, jestli hry můžou být umění, jestli hry jsou umění. Můžou být. To neznamená, že to má každá hra a některé hry to měly a z hlavy mě napadá úplně velmi polopaticky nebo tak jako automaticky BioShock prostě. Hmm. No já koukám, že tamhle už se zase vyskytuje obvyklá otázka, jak jsme přišli na název Dreadlocks, což je taková veselá otázka, protože nikdo z nás dready nenosí. Ale přišli jsme na to v podstatě tak, že spletitost příběhu nám evokuje spletitost vlasů ve dredech. A líbilo se nám to. Mimochodem musím říct, že jako zřejmě už jsme nějakým způsobem slavný, protože jsme zjistili někdy převčírem, že nějaký vlasový studio v Plzni ukradlo naše logo, jo, a vyvěsilo se ho na svoje jako stránky. Ano. V Plzni? V Plzni, ano. Já bych čekal, no dobře. Až nám někdo volal a ptal se, jestli tam máme pobočku. No tak, Plzeň. Plzeň jsou takový lidi tam, prostě. Tak víš co, oni si zadávají do Google Images Dreadlocks, viděli to logo a říkají, co pa je tuto? Já si právě myslím, no ale tak rozhodně se to dá považovat si způsobem za úspěch, že? Otázka je, nechali jste jim to nebo ne? Tak oni vás měli jsme nějak teď, volat, ale nevím, takže, jak to dopadlo. Takže to je i odpověď na otázku do Remáka, jak to máte s financováním projektu, vy žalujete ty kadeřníky. No, samozřejmě. Já jsem to nechtěla říkat takhle naplno, ale tohle už byla asi pátý. Dobrá. Ale ještě se ale ptá, jestli nechcete psát blog si vést nějaký. Blog, jako uvažovali jako... jsme o tom, ale já pořád nějak se k tomu nemůžeme dostat. A ten Facebook docela to vynahrazuje, ne? Jako blogování, co se týče komunikace. Já si myslím, že mezi Facebookem a blogem je dost rozdíl. Jakože prostě Facebook, když posneš něco na Facebook, tak nepředpokládá, že se k tomu ty lidi znova ještě vrátí a budou číst nebo budou prostě zkoumat do minulosti, co tam je. U toho blogu bych to čekala spíš. Jako ale... pokud to nejsou nějaký jako lehtivý fotky, tak tomu se lidi nevracejí. No. Těm se naopak myslím, že stalkeři jako hodně. Děkuju ti, Lukáši, za tvůj názor. Ani na blogu nic takového mít nebudeme. Měli byste to PR ještě jako trochu pořešit líp. Každopádně prosím vás, já do toho vstoupím tady, protože Jacob Boom píše, že nám psal e-mail zhruba půl hodiny před začátkem, čím si s Jacobem odpověděl, proč ten e-mail se nedostal do scénáře, protože scénář se nedělá půl hodiny před začátkem. Nemohl by namísto toho, aby nám jako sděloval, že nám poslal e-mail půl hodiny před začátkem, napsat, jaká ta otázka byla? Můžeš jí klidně poslat do chatu, nebo jsi tady Petr otevře v tom mailu, kde má ten divný pocit, že tam má i drdovou recenzi, ale... Jakže se to jmenovalo? Prosím vás, jako scénář se dělá většinou třeba to ráno před podcastem, jo. Jacob Boom. Půl hodiny před podcastem, nějaký David. Ale mezi tím, jo. Moment, Kýs se ptá, jaká všechna usnadnění lze vypnout ve Far Cry 3, Pavle? Na videu jsem viděl, že je možné po objevení protivníka sledovat stejného protivníka skrze překážky. Tak, na tohle to se ozývalo víc názorů v různých diskuzích. Mě chcípl iPad teda, jo, takže nebudu moc pak číst další věci. Na tohle se ozývalo hodně názorů v diskuzích, co to sakra má být. A já nevím, jestli to nebylo řečeno v nějakém tom promo videu, já jsem to v té recenzi určitě nezmiňoval, že jde o schopnost, kterou tam máte v rámci jakoby těch RPG záležitostí a takovýchhle. Můžete to používat, nemusíte to používat a pak to vlastně ještě funguje tak, že si skrz foťák namapujete pozici nepřátel, takže se na ně zazoomujete, oni se vám označí a pak je vidíte skrz zdi nebo skrz jako nějaký překážky a rozhodně nemusí se to používat, ale rozhodně to není k zahození, protože ta umělá inteligence je fakt docela chytrá, takže tohle to jenom přivítáte, když dojde na nějakou větší bitku. Tak, já díky tady Petrově, co to je, altruismus,
iPhone. Dobrý. Ne, to je sebemrskačství vzhledem k té otázce trošku. Jako. Já tu techniku moc jako ještě nemám podchycenou. Ale našli jsme tady Jacobův dotaz, který, to je spíš koukám teda názor nějaký. Asi co, protože my jsme probírali, jak jsme probírali ty FPSka. Zatím, já to klidně si přečtu, ne, myslím tamhle to, ten iPhone. Jo, tohle, jo. Tak přečti tohle, prosím mě, páč ono to je jinak, co na mě. No, názor, tak možná Lukáši pokračují dál v těch otázkách četu. Jo, ty dražší zatím, sobě. No. OK, tak dobrý, tak v tom případě, a Kýze, prosím tě, tvoje otázky na Far Cry 3 si dohledej v té recenzi, kterou třeba Pavel psal, která byla poměrně obsáhlá, myslím, že ti spoustu věcí odpoví, nebo v nějakých dalších recenzích. Stefano má takovou úvahu k zamyšlení. Myslíte si, že by na Kickstarteru mohly uspět hry, které kdysi byly ve vývoji, ale nedostaly se do konečné fáze? Naráží na Warcraft Adventures nebo nedávno zmíněné Starblo? Jakou hru byste chtěli, aby znova oživla? Ty, přemýšlím, tak takových bylo milion. Freelancer 2 byl kdysi svého času také ve vývoji, ale to už je teď vyřešený, že? Se Star Citizenem. Thorn? To byla hra, kterou dělal Black Isle kdysi. Dělali to mezi nějakým Icewind Dalem. Bylo to 3D RPGčko a vypadalo strašně zajímavě, akorát bylo postavený na kretenským Litech engineu od těch lidí, co udělali Nolf. Jak je to? No One Lives Forever. No One Lives Forever. A ten projekt cípl kvůli tomu, že měli blbou technologii a mělo to strašně zajímavý nápady a já bych o to hrozně stál. Já už jsem tady asi dekodoval, co Jacob chce. Lukáš, je to dost na tebe teda. Okay. Já se budu dívat Jacobovi do očí zatím. Jacob za poslední dobu nehrál žádnou FPSku až na jednu výjimku, která by se výrazně lišila od jiných FPS her. Pokud bych měl říct poslední akční hru, která žánr nakopla, bude to jistě Half-Life 2. Ale zajímalo by mě vzhledem k tomu, že vím, že Lukáš této hře dal v recenzi 10 z 10. Ty jsi to recenzoval? Ne, co? Half-Life jsem nerecenzoval. A on myslí podle mě ten Portal. Jak to, že na Portal 2 zapomněl, když jste se ho zeptali, jaká hra za poslední dobu ho dokázala v tomto žánru nadchnout? Co pak Portal 2 nepočítáte do FPSek? Ne. Uznávám, že nejde o stříhačku, ale pokud se budeme bavit celkově o FPS akci, tak tam Portal 2 jistě patří. Jo, asi jo. Nerad bych rozpoutal opět tak vášnivou debatu jako minule, ale nebo možná jo. Ale zajímalo by mě, jestli si Lukáš myslí, že Portal 2 přece jen je něco, co se kladně vymyká z toho dlouholetého FPS akčně sterilního standardu. Ale vymyká, to je jasný, ale prostě neřadím to, my jsme se bavili v ostřívačkách takového jako toho klasického střihu, to znamená těch, kde se fakt střílí, jo. Jako pak bych tam mohl dát třeba Dear Esther, což je podle mě jako jedna z nejlepších her. Nevím za jak dlouho, ale nemyslím, že je fér úplně srovnávat Dear Esther s Call of Duty, když někoho to nudí podobně možná. Můj tam něco píšou. Nicméně. Lukáš zapomněl banovat, no. Co tam píšou? Nicméně, moment, teď mi to tady uteklo. Už mi to tady úplně uteklo. No on nezapomněl benovat, on na iPadu nemůže benovat. Může. No. Můžu, já to hlavně nestíhám, jako odpovídám tak, to za benovat, fakt ne. Už ještě druhou ruku. Nicméně, jo, už to vidím. Hladí, jo, tak počkej, tak toho zapomněl. Ale tak já to tady takhle si udělám ben jeden, jo. Sade na mě. Děkuji, naschledanou. Tak. Tady mi se někdo ptal Evu na něco. Ano, mě to správně, tady uteklo a bylo to něco docela dobrýho. Fight Club, jo, tak to. Konečně. Když tak se... Když tak se zeptá znovu. Jako opatrně tady. Jo, já jsem tak. Řekl, že vlastně ty směřuješ takhle celou dobu. A hlavně ten pravý hák je lepší než ten levý hák. To je pravda, no. Hele, co tam máme za dotazy? Já se tady snažím tady trošku zorientovat, dělá mi to trošku problémy. To nemusíš. Doremák se ptá, Evo, jak dlouho vám trvá udělat jednu mobilní hru a jak dlouho děláte na Enlightened? Na Enlightened děláme přibližně tak někdy od poloviny roku, zhruba od června. A v podstatě, co je hotový teď, tak ta hra vznikla na jaře, takže nějaký ty 3-4 měsíce, to už možná je díl, co? On už je zase list, on už je skoro prosinec. O Vánoce. No tak, ať si to spočítají. Ale na Rune Legends jsme dělali taky přibližně tak nějak kolem 3-4 měsíců vývoje, plus samozřejmě potom marketing a takový ty věci, to potom, jako to už se nepočítá do vývoje, že jo, ale zabere to ještě mnohem více času. Tak. Víš, máš odpověď. Skvělý. Marek Ďuriš. Jednička z vězničku. Jak často se média, v tomto případě ČT24, zajímají o dění v herním světě z ekonomického hlediska? Narážím na včerejší účast Petra Poláčka v ekonomických zprávách. Ale já nevím, tak když takhle,
Tohle, s tímhle přišla Četka, tady s tím tématem. Dneska se to objevilo na novinkách, Četka na to nějak zareagoval, ale řekněme, že když se obecně platí, když něco prováří BBC, pokud jde o herní téma a oni to můžou nějak aplikovat tady ekonomicky, tak to tam je. A já nevím, když to z průměru, tak třeba jako 6x, 7x, 8x do roka, tam někdo prostě jakoby něco zapindat, že jo. Včera jsem musel zrovna já. OK. Nějaký Mates se tě ptá, jestli bude recenze na PC verzi Assassin's Creed 3. Bude. Video? Bude, ano, video recenze. Ne textová video. Bude video recenze od Pavla. Tak. Z PC verze, říkal jsem to na začátku. Jo. A když už jsme u toho, tak Aleš ještě sjede multiplayer, takže bude ještě multiplayerový článek. Tak, Cedric. Evo, zdraví tě, první fanoušek. Ahoj, fanoušku. Jaké hry máš ráda? Jaké hry by si ráda v budoucnosti dělala? Jaké hry bych ráda v budoucnosti dělala? A jaký máš ráda? Už jako teď, v přítomnosti. Jako teď, v tohle chvíli, právě teď. Já mám tak ráda, jako od všeho trochu. Třeba co jsem hrála v poslední době, co mě bavilo, tak mě baví adventury, takže hrála jsem Memento Mori, což je taková pěkná hra česká. Takže občas se hodí připomenout. Tu jsem dohrála, ale byla jsem hrozně zklamaná, protože se mi nepodařilo dohrát to tak, jak jsem potřebovala. Já jako trpím jako tím, že málo kdy něco dohraju, ale jo. Tak aktuálně hraju XCOM novej, ten mě baví a v poslední době mě bavil třeba FES. Tak jako tak nějak z takových různých žánrů, dá se to poskládat, tak ať si každý udělá obrázek. Co je špatného na Fezu? Ne, on se tady to udělal on. Ne, on mě navedl šef, na to řekl prašovky. Já ti tak věřím. Ne, já jsem, ne, on celou dobu. Tak prosím vás, zatímco pánové z pokračujících předvání se před námou, můžete ještě psát případně nějaký dotazy. Da, jinak ještě nedopověděla. A jinak by to už bylo tak všechno, jako ono to tak kontinuálně. Ne, ještě jsi mi řekla, jaký hry by si chtěla dělat. Tak hry, které budou pěkný. Myslím, že my jako snažíme se, jak o hry mobilní, tak Enlightenment nebude na mobil, takže prostě nedá se to specifikovat platformou a prostě hry, které budou se držet toho, co toho, jakou máme vizi, toho, že by se měl soustředit na příběh, měl by být kvalitní, propracovaný a měl by pěkně vypadat. A minimálně to si myslím, že naši grafici splní na jedničku. Tak mám dát nějaký jako limit? Ještě tam naskočilo pár dalších otázek. Jako, tak jestli mám tři otázky nebo co, tak... Takže poslední tři otázky. Poslední tři otázky. Respektive jsou tam dvě, takže ještě jednu tam může někdo napsat. Do remáku už jsme ti odpovídali, respektive Eva už ti odpověděla. Tak, Tyl se ptá, co si myslíme o chystaném pokračování Splinter Cell Blacklist a jaký máme vztah vůbec k téhle sérii? Mně se na té předváděčce líbilo, když jsem to viděl. Ale a jako, to je asi ne. Tak jako všechno, co k tomu můžu říct. My jsme ji viděli spolu, viď? No, a proto se mi to líbilo. Takže k té sérii máte nulový vztah třeba bych tak. No, k sobě máme takový vztah. Hele, jestli si někdo pamatuje kdysi, na takový srandovní video, kde byl kreslený Sam Fisher a kreslený ten Solid Snake, no. Jako kde spolu bojovali a ještě tam byl třetí pánaček z nějaký třetí hry, tak já byl vždycky Metal Gear a byl jsem rád, když Sam Fisher dostal na prdel, takže asi tak. Já si pamatuju, jak jsem byl jako strašně odvařený z prvního Splinter Cella z toho dema a pak mě hrozně zklamalo, jak ta hra je hrozně jako koridorová a lineární oproti jiným stealthům, který jsem měl tehdy rád. A jako mám tu sérii, tak jako nemám proti ní nic, ale nikdy mi nepřirostla nějak blíž k srdci. Jako třeba jiným lidem, tím pádem ten Blacklist mě nechává chladným, ale musím říct, že když jsem titulkoval nějaký ten rozhovor, co jste asi dělali na té prezentaci, tak mi trošku krvácely, nevím jestli oči nebo uši, ale z těch jako keců, který byly provázaly, ano, krásný Pavle, který provázely, jo, to byl Wild, já vím. Cože? Který provázeli jako naprosto akční zaměnitelnou akci. Takže nevím, co o toho Blacklistu přesně čekat, a jestli vůbec něco. Tak, a ještě tady byla otázka od Wolfa, jestli si myslíme, že po úspěchu hromady skvěle vypadajících her na Kickstarteru, když se dokončí, nastane zlatá éra, budou se tvořit hry, jež budou splněné sny hráčů a tudíž bude víc kvalitních her než doteď. Myslím, že názor tady na té pohovce je jasný. Co? Nejbát. Čekaj, špatně. Není vidět v obličeji. No, tady si o tom nemyslej nic. No. Já nejsem moderátor, já nemusím nikomu okřikávat. A co pak jim to vadí, nebo co? Jo, stěžují si tady, no, že jste všichni hovada. No, dáš, dej si nohy na stůl ještě. A vizuj si boty. To bych měl, no.
Jo, pojď, ty máš. Tak, další? Ne, to byla už ta třetí. Ta byla furt ta otázka, na kterou jste neodpověděl. Ani na kterou? No, takže... Ne, tak ji přečti ještě, prosím tě. Ještě jednou? Ano. OK. Myslíte si, že po úspěchu hromady skvěle vypadající her na Kickstarteru, jež se dokončí... To už jsi říkal? Nastane zlatá éra a budou se tvořit hry, jež budou splněné sny hráčů a tudíž bude víc kvalitních her než doteď? To je taková filozofická otázka. Hodně na závěr. A má to jednu zásadní podmínku, jež se dokončí. No to, ale on jako tu podmínku tam vytknul. No, před závorku. Dobře, já nevím. Tak... Či jako vyplývá z toho, že ty hry, které na Kickstarteru se dokončí, budou jako skvělý? Ne, oni se ptají, jestli si myslíš, že když ty hry, které se teď mají ten příslip, jak mají vypadat, tak mají vypadat, že to jako naváže na nějakou zlatou éru, protože oni se k té zlaté éře nějaký pofidérní vraceli. Ale no, tak s tím jsem měl problém jako za prvý, že ta zlatá éra prostě neexistuje jako taková. Jo, ty jsi až takhle jako. No. Vždycky to může být lepší. A horší. Mně se líbí, jak si zlatý éry posunou podle toho, no, jak starým jasný, hráčem se potkáš. No. Tak to samozřejmě to... tam se to posune. Ano, Mikmeč v chatu píše, on jí měl v 90. Někteří lidi měli na konci 90. Někdo jí má zrovna teďka s Assassin's Creed 3. A někdo v tom frčí pořád. Že? Mám pocit, že jako nějak jako historicky se prohlašuje za zlatou éru her nějaký období 70. Jako kdy frčely automaty a tady tyhle ty záležitosti, to si prostě nemůžeme pamatovat a tomu se nevracíme. No a myslím, že u nás jako český hráči mají zlatou éru jakože 90, 97, 8. No tak jako... Jako 90 v podstatě. Ale 89 na pouti, to je moje zlatá éra. Okay. Tak jo. Jaká je tvoje zlatá éra, Evo, prosím tě, ať to máme kompletně. Já bych řekl, že nějaký takový ty... Tak začátek 90. let. Tak tím to máme kompletní a s Kickstarterem se to asi nevrátí. No. Tak, Pavle, je to tvoje. Děkuji ti, Lukáši, za to, že jsi mi předal zpátky slovo a je to všechno pro dotazy. A teď bude soutěž. Minule jsme se vás ptali, kolik nebo s jakou hrou strávil, ne, kolik minut strávil Petr Poláček s hrou Strike Suit Zero. Petře, bylo to 15 minut, tam říkal. Asi. Asi. Mm-hmm. Bylo to 15 minut. 15 minut, jo? Mm-hmm. Ty bláho. Ty jsi soutěžil? Ne, já jsem ti to četla přes ramenu. To je zajímavý říct, mě se vybil iPad, protože... Si dokonce i pamatuju jméno výherce, takže kdyby tě zajímalo. Ty hurá. Krása. Takže Assassin's Creed 3, bylo to pro jakou konzoli? Ne, prosím tě, bylo to tričko Assassin's Creed 3 a Assassin's Creed 3 encyklopedie. Ne, vyhrává? David Rosa. A teď nevíš, jestli jsi to nemyslel. Ne, já to tam vyplňoval to jméno. Není... Slatnice... Ne. Nad Úpou. Trošku jinak, ale je to podobné. Jo, David Rosa, skvělý. Slatina, Slatnice, něco takového. Ze Slovenska. Není to Slatina a je to Úpa. Nebyl to Brňák, nebo ne. Ale není to brácha toho Marka. Je to prostě někde na severu. Není. No skvělý, tady je úžasný, tyjo. Gratulujeme. A o co budeme soutěžit teď, Petře? Prosím tě, Mikina Assassin's Creed 3 a Xbox 360 verze Assassin's Creed 3. A tady tohle to kombíčko dostanete... Nic, trošku promo, ne, do prčic, když už teda jako... Nám to věnovali do soutěže, ty ceny. A kdo? Conquest. Takže tyhle ty věci, tohle to kombo dostanete, když odpovíte na otázku, k jaké firmě přirovnal Lukáš Itsoft. Svoje odpovědi posílejte na e-mail podcast@games.cz a příští týden z vás standardně Petr jednoho vylosuje, respektive z těch správných odpovědí, a ten vyhraje teda Mikinu, Assassin's Creed 3 a... Assassin's Creed 3 pro Xbox 360. Pro 360 a od firmy Conquest. A to by bylo už úplně všechno. Sláva, sláva, vyhráli jsme. Rozloučí se s vámi Petr. Zdar. Rozloučí se s vámi Eva. Díky, Ahoj. Evo, že jsi s náma poseděla. Bylo to příjemné. Inspirující. Loučím se s vámi i já, ale ještě nikam neodcházejte, protože se s vámi musí rozloučit Lukáš Grigar, a to sice 106. pravidlem klubu rváčů, které zní... Gingers have soul.